it's all over. Because everyone's dead. Čus, tady je Zdrty Auta vás u čtvrtého partu Let's Play na hru Afterfall Insanity a asi vidíme velkou piču, co, ale jo, no to je jedno. Vlastně skončili jsme, jak tady pronásledoval nějakýho toho hajzlíka a... Jsme tady pronásledovali toho hajzlíka a asi teďka nemůžu vzpomenout, tyho, čím jsem se nastavil... Hoj. Čím jsem se nastavil žárovku, ale se kouknu hnedka. Mně se to strašně plete se všema hrama a... prostě promíchal jsem to, no takže pohyb, interface, tady ne, míření, nabít, puška, pistol, baterka v pětkou, ježiši. Jo, když jsem si nic neměnil. No, paráda. Když takhle nic neslyším, ale když se otočím, tak jsem tady úplně zvuk strojů, úplně jakoby za to. No, paráda. Si to zablaskal krála, ale funguje to. Poznámky, jo. No, tak ty poznámky jsou dlouhý, tak to číst nebudu. But I remember Arak's code. Oh, kurva. Damn it, he's not. What the hell is this? Da pichi. Maybe I can contact Marcin. No answer. But I should be able to get to his apartment through the technical section. Huh? To se nám začíná celkem pěkně vyvíjet, do hajzlu. Do prdele! Kurva. Ty vole, co jsi říkal, že jsi tady slyšel nějaké stroje? To, kva. Kurva, tak já nevím, já jsem mám vědět, co předpokládám. Aby to tady na mě neslítlo. Hoho, to bylo hlásek, jo? Ale musím říct, efekt je pěkný, ty vole, jako celkem to nahání srap. Oh fuck. Čekám na nějaký to hajzla. Ale. No, oblíbená zbraň celkem to je. No, amo, to a, trvku ne, hasák ne. Ta sekra je fakt úplně bomba, ty. Jo. Další takový lehký quick save, nevím jak bych to nazval. Nejenom čekám, kde na mě ty hajdlové vyběhnou, já mám takový podezření, že za těmahle dveřma už něco bude takovýho nebezpečného, hnusného. No ty vole, dlouhá chodba, vole, tak to je jasný. Slyšel jsem? No, do prdele. Ty vole, energie. Ještě jsi dal na čas, borec. No a jde ten druhý taky žije. Tak pojď. Nevím kam skáčeš, ale... Mě by to je úplně jedno. Spolu spíš jsem rád, že skočil na druhou stranu. Ty kráva. Takže jsem schopný sekirou rozsekat dva, takže to je dost celkem pěkná zpráva, no to jsem rád, že to takhle funguje. Tyhle, ta chodba si tady je nějaká skála to je? Nebo skála? Nějaká jakoby jeskyně to vypadá? A myslím říct, tahle chodba úplně samou sobě říkala, že tady něco bude, to jo. Už jsem slyšel kroky, nebo měl jsem pocit, že jsem slyšel kroky. Aha. Takže další takový quick save pro play, no. Tady zabije dva borce a radši se to uloží, jo. A, super. Tady mě taky něco smrdí. No, ty vole, já to říkal.
Uhu, a tyhle ty borci jsou celkem easy, tyjo, a dostávám achievementy jeden za druhým. No a nevím, jestli to nevidět, jestli to jako natočí ten Steam, co tam ukazuje, ale vůbec nevím, zase dostávám achievementy, ale dobrý. Jako sorry kámo, ale já myslím, že kdybych to jako podles, tak už bych asi nemusel takhle neplně schořet, ale je to tvoje volba, no. Vyměníme se sekiru. Dvuk sváření? Ty vole. To si děláš prdel, že to vydrží víc jak tam, jak ta příčera, vole, ale kope mi prdel. No tak, tyhle. To sekirou jsem ti švihnul tolikrát, že už bys musel chcítnout už. Fuck. The contamination here? You managed to weld this door. I'll have to go around. But there's one problem. Hey, Farhan, i když jako nějaký extra kvalitní svár to nevypadá, ale funkčnost to splnila. No. Jo vole, budu muset jít okolo. Díky moc, ty vole. Nesnáším zkratky. A tím myslím, že definice zkratka je ta nejdelší cesta, která možná. Ale tady je celkem dost odporný zvuk, to se jako musí nechat. Myslím, jak tady zabublalo, nebo co to je. Aha, takže já si nic neudělám, jo? Bude to zase nějaká kombinace, ne? Jo, chápu, takže prostřední, pravá a levá. Nebo by se to dalo možná pomocí těch trubek nějak odvadit. No, nevím. No, paráda. Jo, takže jsme právě zastavili tohleto tam, kde se ten týpek spál. Super. A jako zákon skriptu, už dělám nějakou důležitou věc a něco se mi tady posere, takže jako očekávám, že tady zase na mě něco vyběhne. To jsem se naučil z amnézie a už slyším dokonce ty vole! Já jsem si říkal, vole, kdy to na mě vyběhne, už jsem tady slyšel nějaký monstra, kokoty jední. Hajdlové. Amnézie, the darkness can... Ty vole, už jsem si, že zase se na mě vyjede, vole, jak jsem slyšel tu řeč. Nic. Určitě jsme si stupili sekiru, jdu se vyměnit. No, chci tedy říct, amnézie to dá reskent, nebo to je úplně nějaká amnézie, ale tam ty skripty úplně krásně vynikají. Úplně seberete klíč a na nás běhne Grant, nebo v horším případě Brute, to mám, toho nemám od lásce, no. Co se děje? Super, no. No, paráda, dobrý. Jsem se nemohl pohnout ani v tu chvíli. No, kurva. Odkud se to na mě dobije, ty vole? Co si říká, tady není snad nějaký měkký bot, že by na mě něco běhnulo, ale bylo by to dost na hovno, protože... tohle není moc velký prostředí pro fight, jo, ale... Co říkal? I look at the shelter gate and can't stop thinking. Could anyone have predicted what happened? Could I predict it? First cases of the confinement syndrome were observed long before the war. They were rare and not taken seriously. People didn't believe in the nuclear apocalypse back then. No wonder that they disregarded the syndrome. Nobody suspected that it would spread like a plague in the shelter. We should have been prepared. If only I had known earlier. Thoughts are contagious. Millions spent on defense programs and nobody cared to take it into consideration. My work would be a lot easier if the shelter were equipped with syndrome cure vending machines. Instead, we have an unknown substance that enhances the symptoms of this mental epidemic.
All it took was one madman to change the shelter into a raving loony bin. I'd like to examine him. Oh. Martin's apartment should be around here somewhere on a technical level. I'll check if he's okay. Even if he's not home, there's a comm screen inside. I could use it to contact the Colonel. Dobrá, no, tak já jsem nečet úplně všechno, co tam říká, já jsem se snažil tak najít někde v okolí, jak bych to mohl přelíst, takže si nejsem jistý, o čem tam mluvil, ale o nějaký léčbě a o tom, co se stalo, no, to jsem tak pochopil, no, ale kudy dál mě teďka zajímá. Ty vole. Tak mám hned takhle vedle, jo, hnedka. Do vedlejší dveří. Když jsem přijel, a co tyhle dveře? Zamčeno, takže ne. Tak musíme hledat dopředu, no. Najít nějaký ten správný směr, správnou cestu, kudy pryč. Otázka je, nebo otázka, když mě zajímá, jestli se teda půjdu podívat ven. Teda, co jsem pochopil, že už za těmahle obrovskýma dveřma, že už je vanek. Předpokládám, že přes ty auta to nepůjde. Bude by to šlo snadně, ale ta hra to nedovolí. Prostě ta hra, no, prostě. Ten způsob lezení přes překážek, to jo. Ale, nevím, proč tohle tak zajímavé svítí. Jo, už asi možná těším. Ty vole! Já jsem si říkal, že by to auto mohlo jet, ale že se rozjede takhle strašně rychle, no, do prdele. No nic, možná si poslechneme ty keci znova, co nám říkal. Záleží, kde mě to načte. Jo. Tak si to můžu znova klidu přečíst. To think that the surface is just behind it. I look at the shelter gate and can't stop thinking. Could anyone have predicted what happened? Could I predict it? First cases of the confinement syndrome were observed long before the war. They were rare, not taken seriously. People didn't believe in the nuclear apocalypse back then. No wonder that they disregarded the syndrome. Nobody suspected that it would spread like a plague in the shelter. We should have been prepared. If only I had known earlier. Thoughts are contagious. Millions spent on defense programs and nobody cared to take it into consideration. My work would be a lot easier if the shelter were equipped with syndrome cure vending machines. Instead, we have an unknown substance that enhances the symptoms of this mental epidemic. All it took was one madman to change the shelter into a raving loony bin. I'd like to examine him. Dobrý, Martin's apartment should be around here somewhere on a technical level. I'll check if he's okay. Even if he's not home, there's a comm screen inside. I could use it to contact the Colonel. Super. Takže jsme si právě, a kurva. Takže jsme právě tady otevřeli cestu těm, já jim budu asi říkat anděle, ne, pomalu, protože jak mají takhle na zádech ty krásný ostny. Ty andělníci naši. Míru milovný. Dobrý. Skoro to byla, jsem se chtěl podívat ven, to by mě to zajímalo, jak to tam vypadá. Pokud to vím správně, tak venku prostě je to rozmrdaný atomovými bombama a nevím čím vším, takže jako tam to asi... Ty vole. To oko znamená, že mě někdo sleduje, myslím. Ale já vůbec nevím, kdo je. Teďka se jsem uvolnil. Vůbec nevím, co jsem otevřel. Aha. Doufám, že je tady jenom jeden, já doufám, že mi zádech nevyběhne další. Hovado.
tak. S tím tady mazlíš toho sekirou, ty vole. Dobrý. Vypadá nějak rychle, to jo. Vůbec nechápu, odkud chodí, sakra. Zapínal, se tady něco děje. Jak se tam dostat na druhou stranu? Dobře ti. Jinak ty, oni ty bedne svítí, když před na ně mám líst, jo, ale nic tady nesvítí a doufám, že mě sekera v tom nějak nebrání, ale to si nemyslím, to je. No nic, to je, když se budu vypínat a zavírat. Vypínat a zapínat, ne, vypínat a zavírat. No takhle, protože se to nedrží zaplý, takže já bych tady něco musel udělat, jo? Kurník. Jo, to je hezky, jo, ale... Jo, klepej. Jo, takhle klepej, to myslej. Ježiši. No nic, to já tady nevím, to tyhle chvíli. A to asi vypadá, počkej. Jo, to je jenom kus. Jo, to se náboje paráda, to se vidí. Já to asi vypadá, nebo vypadá to na to, že já to asi zkusím řešit mimo záznam, aby jako tady nestrácel čas nějakou píčovinou, protože celkem drahocenej čas a tak no, takže to zkusím nějak pořešit a až na něco přijdu, nebo až něco bude povědomí, nebo až se tady něco bude dít. Tak se ozvu, no, ale teďka zatím. Aha, takže tak o tom mysleli, já to mám fakt klepat, ty vole. Ach jo, jsem čekal aspoň nějaký lepší skrip, než to zmáčne, já tady budu za něj klepat, on se tady bude stát sekirou, ty jo, ani si dělat to. Nebude dělat, ty jo. Ach jo, no, jako kouknul jsem si na PDAčko, když jsem kliknul, tak tam jsou nějaký, jakoby, aktuální úkoly. A tam mě řeklo, ať si prostě zvedá k tomu volním cestu, no, ale tak jako... Jsem nevěděl, že to funguje, takže že na to musím klepat. Jako... Samozřejmě psali to tam, ať mám klepat, jo? Ty vole! Anděli zasraný, vole. Co bílí, no, relativně bílí. A mají na zádech nějaký sračky, no. Co mě připomíná tak trochu jak křídla. No jako, samozřejmě psali, že tam mám klepat, ale jako... Já jsem čekal, že to aspoň ten skript to nějak bude vypadat, takže to jako on zmáčkne a pak ten to je. No já prostě malu hovna. No zkrátka jsem ho... No přišel jsem na to asi tak pro minuta, jsem tak procházel kolem a... Co se tady děje a prohlížel jsem si to, jo. No, mě zajímá, co mě spíš teďka čeká za dvermama, jo, tak to jsem zvědavý. I guess there might be a chance to talk myself out of this. Super, no. Takže dokonce... Dokonce i vlastní, ty vole, poměrou. Ale ještě je zde vydržím. Ale zbraně budou problém, ty jo. Už jako... To je dobré, taková sranda, no. Tohle. Jo, to je kladivo. Obušek, jo. Nějaký náboje nebo něco. Čipová karta, jo. Super. Ale. Tu buchačku na zemi.
I gotta be careful. Did you close the door? Yeah, we're safe here. But what about the rest? Are you about to go? To je jako celkem prahrys, ty vole. Já tady s takovým, no, doktorským oblečku bych to asi mohl nazvat, jo? Vzhledem k tomu, co tady jsou zapojili, co je tady za kulturu, tak asi jo. Ale tam v obrnění borci, ty jo, se bojí s bouchačkama v ruce, nebo jako... Tu čekal bych od nich, že budou mít bouchačky v ruce, a se tady po něch chodím se sekirou. Tam v ruce. Jo, tak tohle je nějaká strážní tá, jo. Nějaká lotnice, to by se jak víc, ne? Každopádně bych si chtěl vzít za sekiru, no? Stará dobrá hasičská sekira. To se začíná být moje oblíbenější zbraň, než jde tomu ulici. Nějaká tady jak opotřebování nefunguje, teda doufám. Jen tak občas ze strany někdo vyměním sekiru za novou. A to je tak všechno, no? Se tady nic nebude, co? Už to, tak by to bych mohl jít nějak dál, tady něco furt bouchá, to je. Nemyslím tady, jako bouchá tady něco, ale jen takový okolní zvuk asi. In case of a problem, always turn to shelter security. Officers are here to help and serve the citizens. Jak jsem toho extra nic nerozuměl. Jo, se páči tohle. Jo, kurva. Hej, hajzl. Ty jo, celkem mě přijde, jako že to je takový lehký RPGčko, to jako já vím, že tohle s RPGčkem má nic společného, ale prostě, že to Sekiro je čím dál lepší a lepší a lepší, to je jako já vím třeba na 3 na 4 rány, předtím jsem jich musel vysekat 3 prdele. Nebo aspoň to tak přijde, jo, nebo to je nějaká iluze, nebo jako jestli má vliv, kam já mířím s tou Sekiro, i když to je snad úplně jedno. Nějaký critical change, nebo já nevím. The man responsible for this atrocity is to be found immediately. All off-duty military personnel are to report to their squad leaders at once. Search every room, corridor, storage area, and corner. Arrest any suspects. Use all available methods, including deadly force, to bring him down. OK, takže to vypadá, že tímhle tím prohlásí každýho podezřelýho, každýho, co tak trochu jinak vypadá, tak podezřelýho, takže to znamená, že já budu taky podezřelý, no ty vole. That switch isn't working. Super. Dobrý, paráda. Hele, hradní klávesnice, vole. Aha. Dolo, jak to bylo? Nahoru, nahoru, dolů, doprava. Nahoru, dolů, doleva. Nahoru, dolů, dolů. A paráda. Krávo. Ty spadnu celkem rychle, chrapé, ty vole. To celkem čumím. Command announcement. After the finished exercise, it is imperative to maintain a weapon, secure a safety catch, and put it back on the arms rack. Disregarding this rule will result in a week-long ban on bar admittance. Ty vole. To je ten, kterýho jsem tady předtím složil, nebo to byl nějaký jiný borec?
krávo. On jako žil nakonec, jo? Tak to je zabezpečení jako prdel, ale když tady je 5-sekundová rezerva, vole. Jako takovýhle ty zabezpečení většinou bývají to, že ty dvě tlačítka jsem si zmáčil naraz. Je potřeba dva lidi, anebo nějaký jiný způsob, jak to naraz máčnout, ale když je tady taková... Okay, back to the tech area. Pokud tady je 5-sekundová prodleva, ty vole. Ha, kurva. Nový zmrdí. Makrou s nějakýma elektrickýma efektama. A jim ukážu, co je síla hasičské sekry. Hajdu. No. Ale, jo. Beru to zpátky, dostávám na piču. Dobrý, jeden je dole. No, tak tohle už bude trošku jiný kafíčko, no. A bušek, aha, no já potřebuji. Teď už je možná elektrický, ale sekira je sekira. Prostě sekira někde neomrzují, jo. Obnovuj dodatek energie, super. Jo, to je jenom trubka. Super. Tady je nějaký generátor, ne? A teď jsem přišel. Nebáme se nahoru? Jo, asi jo. Ojojojoj. Chipset, tlačítky v SAR, si vybereš některý z čipů a umístíš ho na desku klávesou F. OK, dobrá, no. A prostě rozumím. Ale souvislost s něčím. Dobrý, ale jako nějakou souvislost s něčím, jako mě zajímá, kam to mám narovat nebo tak. To jsem jako udělal dobře, jo, to jsem si všichni tak typnul, ale ten zvuk se mi nelíbí. Slyším nějaký monstra zase. Kurva. Doufám, že tady je jenom jeden. Paráda. Ještě, že jsou rychle tak dolů. To je hnesný to, když takhle vyjde ze schodu, nikdy nic nevidíš a fakt najednou se to objeví, no, dejme tomu vzdálenost tak 5 metrů. No, 3. Před cichtem to není to moc příjemný pro mě. Ale... Další taková špatná zpráva, blížíme se k 3000 minutám, takže každou chvíli bych to měl zakončit. Jo, oh, kurva. Piči. Ty vole, hovno, hovno vidím. Co? Ty vole. Ještě když jsem dal ten kritický zásah takhle rychle. To je dost nechutný zvuk a strašně hlasitý. Uj, to je hnusný. Aha, takže bouchačky hovno. Tadyhle první útok do země, druhý útok do země, to je super. To se daří sakra. Padají celkem snadno teda.
super. Já to jsem nechtěl, chtěl jsem vyzkoušet. Jo, kopat taky přitom jde, takže někdy zkusím i zapojit kombinace kopů, a to není jenom čistý mlácení sekirou a takhle, ale zkusím trošku si zakopat i. No a uvidíme, jestli nějakým checkpointu, jo, to je asi ono. Není nic, já to tady vidím na ukončení série, do prdele. No, uvidím. Uvidím, co se bude dít dál, ale tady vypadá celkem něco zajímavého, takže jako... Jo. Dobrý. Takže asi nic zvláštního, tak já to vidím asi na konec tohle čtvrtý partu, jo. Doufám, že se vám tohle líbilo a uvidíme se příště. A teď zase nebudu nějak vykecát, jenom prostě zkrátka mějte se hezky a já se s váma loučím. Čus.